byste charakterizoval svůj výrobek? Tak já jsem tady přijel z Opavy, Gerard mě oslovil na Helštýně, jestli se chci přijet podívat do Boleslavy. Jo, Ostrava je zajímavé město, Boleslav je taky industriální, takže to téma je svobodné, mě to zaujalo. A přijel jsem tady vytvořit lampičku, základem té lampičky jsou okařitězu, protože se objevují skoro ve všech strojích, ale základ té myšlenky je z přírody, kde se objevuje poměr, určitý poměr. Když se podíváme na strom, tak na ten kmen, který roste až po ty tenké větvičky, tak ten poměr tam můžeme vidět. A objevuje se to i v lidském těle. Někteří lidi v tady té práci vidí morského koníčka, někteří si myslí, že to je lidská páteř. Ale co pro mě bylo podstatné, tak oživit kov. V mé tvorbě je důležitá dynamika a pohyb. Tak doufám, že se to bude občanům Boleslavy líbit. Jak dlouhá je příprava? No, na toto sympozium jsem se připravoval asi 3 měsíce, ale profesně se kovářství věnuju asi 20 let. A abych mohl dobře dělat na těchto strojích jako skvělých, že bych chtěl poděkovat pořadateli, že dílna je dobře připravená. A chtěl bych poděkovat i mistrům, že mě tady naučili svařovat. No, ale příprava pro tady tuhle lampičku mi trvala 3 měsíce. Ik doe het met plezier. Ik ben zeer gepassioneerd om steeds nieuw werk te maken en om mezelf elke keer te overtreffen. En nou, de uitnodiging van jou om hier te komen, uiteraard wou ik dat groots aanpakken en groots laten zien. Ik heb er lang over nagedacht om wat ik zou doen voor hier in de Tsjechische Republiek. En ik vond de Phoenix vond ik eigenlijk een hele goede hier voor Tsjechië, voor Mladá Boleslav, maar ook voor mezelf, want ik ben tegelijkertijd daar ook mee bezig. En ja, ik maak gewoon graag spul wat niemand anders maakt. En ik kijk ook naar andere mensen om te kijken wat er al bestaat. Zodat ik dat anders kan gaan maken. Dus. Je to jako dlouhý odpověd. Věc je takové, že jako on chce dělat, dělá v podstatě jako venkovní grily. A tady jako uvažoval o tom, jako co by měl dělat. Přišel jako na ten, že jako mu přišel nápad Fénix tady jako proto Mladá Boleslav a Česká republika jako hezky. Ale nejenom pro tohle místo, ale taky pro sebe, protože jako chce překonat po každé sám sobě a tady jako zanechat jako hezké dílo. A snaží se být jako unikátní a v tom unikátnost jako něco přinést jako hezkýho. A
I made an abstract form, but it's figurative, so it's like a human, like a dancer a little bit, so with one leg on the earth and one it's in the air. Takže je to figurativní jako práce, ale abstraktní. A má to představit podstatě tanečnice, které jako stojí jako jenom jedno noho na zem a druhé zvednutý. How long did you work or have you designed clothes from metal? I started 2002, I think, or 4? No, let me guess. No, 2006 I started. So 12 years ago I made the first things. Začalo v roce 2006 a tak a vyrobilo první věc, ale dodám, to neřekla, že to letos byla první skutečná modní přehlídku, kterou dělala. A to bylo u nás v Mladé Boleslavi. Ma spécialité est la chaîne de tronçonneuse et j'essaye de transformer quelque chose qui semble en apparence dur en quelque chose de beaucoup plus doux et de beaucoup plus léger. J'essaye de travailler sur les préjugés en général et sur le passage de l'ombre à la lumière. Takže pracuje hlavně pod řetězem motorové píly a chce jako pracovat jako s materiálem, který jako je tvrdý, ale zároveň může jako vypadat jako trochu jako lehčí. A který hraje jako se tma a se světlem. À la maison, c'est sculpture, tu fais des sculptures tout le temps? Tout le temps? Oui. Oui, c'est mon métier. Donc je fais des petites sculptures, des monumentales sculptures, je fais des commandes publiques aussi, donc je fais ça tout le temps. Et je suis aussi, je donne quelques cours, pas beaucoup, quelques cours à des jeunes en difficulté. Takže v tomto úvazku jako dělá sochařina, ale občas také pomáhá, dělá jako menší skulptury, dělá i jako monumentální jako skulptury. A občas ještě pomáhá jako učitelku pro mládež, který mají problémy. I am Miguel Peru Belit, Peruvian artist. I come from South America, first time here. The idea of my work is about the Russia football championship, a TV that the old people of here in Czech Republic or Europe can see my television and see the football match. See teams of Peru, South America, Argentina, Czech, France, Spain, no? Germany, and this is the month of the football event, no? In Russia, no? And I dedicate this sculpture to the team of Peru and the team of all the football players around the world. On se jmenuje jako Miguel Angel Velit. Je z Peru a tady jako vytvořil v podstatě televizor, který promítá fotbalový zápas se světový šampionát v Rusku 2018, tak velice včasně. A je to v podstatě zápas jako Peru s někým jiným a je tam vidět jako brankář, který právě pustil míč za zády, takže
věnuje to jako všem lidem, jako všem fotbalistům, kteří jako tam momentálně jsou v tom šampionátu. Do you travel a lot for symposiums in the world? Yeah, I travel a lot to China, South America, United States, in Europe sometimes. No? And I have many sculptors in art in public places in my country. No? Takže ano, cestuje často, jako byl v Číně, Spojené státy, samozřejmě postát kolem Peru a samozřejmě v jeho domácí jako, země má také mnoho skulptur, které jsou umístěny a byl i už párkrát po Evropě. Za vašimi zády byl tento týden šestý ročník metalového sympoziva. Jak byste ho zhodnotil? A já jsem velice spokojený, protože jsme to zase posunuli někam dál. Nejenom, protože máme dvě ženské kovářky, ale také, protože jsme vstoupili poprvé mimo bránu střední průmyslová škola. Jsme dělali poprvé jako 3D malba před Bondy centrum. To jsou všechno jako novinky, které mám radost letos, které se podařily. Jinak jsme ještě dělali jako kovářské modní jako přehlídka, takže i to jako bylo poprvé tady v Mladoboleslavě. To jsou všechno věci, které mě velice příjemně překvapily. Byly u toho jaký nervy, ale stále za to. Jak bylo složitý to všechno zorganizovat? No, jelikož organizačně mám skvělý tým tady jako v průmyslová škola, který pomáhá i jako ty dřevořezbáře a ty kováře, tak v tomhle smyslu to bylo jako snadno. Ale je to i kombinovat ty věci, které teď jako se dělo mimo, a jsem musel se občas rozkrájet a to bylo docela složité. Jak byste zhodnotil první ročník a šestý ročník proti sobě? První ročník to byl takovej všechno neznámý. Byli jsme v podstatě pokusní králíci všechny. A bylo to... jsme neměli čas jako přemýšlet, jsme prostě skočili z jedno na druhý noho a jsme neviděli, kam skočit dřív. A teď už jsme trochu víc jako vycvičený a je to znát, že jako jsme všichni trochu klidnější a už jako víme, co jako z toho očekávat. Ale je to stále práce s lidma a jako i jako s lidma jako musí člověk jako mít štěstí a já bych chtěl říct, že jako i letos zase jsme měli obrovské štěstí jako na ty lidi, které jsme pozvali. Po šesti letech už je to hodně vyrobených kovových soch. Kam všechny přijdou? No, kam všechny přijdou, to je jako složitá otázka, protože jako do toho mluví i vedení města. Momentálně máme od 34 kovoumělce, máme 31 soch. Z toho jsou z 18 různých země a když se vezmete, že jako každý ročník je minimálně jeden Čech, který tak vidíte, že skutečně jsme se snažili jako rozšířit jako ty země, odkud pocházejí ty umělce. A další věc, jako, který je v tom zajímavý, že jako, už jsou se 4 kontinenty světa, takže i tohle z toho jako, je hezký pokrok. Teď máme z těch 31 soch, máme 13 instalovaný. A jsem dneska viděl, že před infocentrum Mladé Boleslavy začali připravovat stavba fontána, takže věřím tomu, že jako to samotná stavba začne během příští týden a budeme tady mít brzo už jako to 14. dílo jako instalované. A z vedení města budou stále jako jednat
aby jako ty další kousky umístili jako po městě, protože to je ta nejpodstatnější jako věc. A co se týče ty lavičky byly schváleny, umístěny, trvalo to chvíle, ale jsme našli někoho, který byl ochoten to práce provést a ten slíbil, že jako do konce července bude všechny lavičky, které v posledních 2 let byly vyráběny, budou instalovány.